A teď vám ukážeme model legendární motorky Java 250, takzvaného Peráka. Je celý ze dřeva a jeho tvůrce je ode dneška českým rekordmanem. Je sice celý ze dřeva, ale jinak je tento model přesná kopie legendární Javy 250. Však porovnejte sami. Pan Svoboda z Horní Cerekve na Pelhřimovsku je velký motorkářský fanoušek a když originálního Péráka dostal od manželky k narozeninám, rozhodl se jako zručný truhlář postavit i jeho věrnou kopii ze dřeva. Byla to jasná volba. Dělal jsem to s přestávkama samozřejmě o víkendech spíš 2 roky. Čistého času na tom pan Svoboda strávil 2077 hodin, což je 86 dnů, tedy téměř celé 3 měsíce života. Unikátní dřevěný model motorky váží 45 kg. Pan Svoboda se piplal i s těmi nejmenšími detaily, tak aby se kopie od originálu v ničem nelišila. Takhle snažil jsem se, aby všechno bylo funkční, jo, takže našlapovací páka se otáčí. Hodně těžký byl ten řetěz, který je vyrobený přesně metodou, tak jak je klasický řetěz. A i když vypadá bytelně, sednout si nemůžete. Model je křehký, sami jsme na to přišli. I takhle se dá tohle. Ne. Naštěstí se brzda dala znovu přilepit. Při výrobě motorky pan Svoboda použil různé druhy dřeva a díky tomu je i českým rekordmanem. Bude zapsán do České knihy rekordů jako autor motocyklu, který je celý kompletně z 22 druhů dřeva. Dřevěného Péráka teď budou moci zájemci obdivovat v Pelhřimovském muzeu rekordů. Jinak už je tady, dobrý večer. Dobrý večer, a pak dynastie Nováků. Pěkný večer. Hezký večer.